Ukončete prosím nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Želivského. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Flora. Flora. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Jiřího z Poděbrad. Jiřího z Poděbrad. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Náměstí míru. Náměstí míru. Upozorněme cestující, že tento vlak dále pokračuje jako linka C, směr Kačerov. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Vyšehrad. Vyšehrad. Vystupujte vpravo ve směru jízdy. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Pražského povstání. Pražského povstání. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Pankrác. Pankrác. Upozorněme cestující, že tento vlak končí jízdu ve stanici Kačerov. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Budějovická. Upozorněme cestující, že tento vlak končí jízdu ve stanici Kašerov. Budějovická. Upozorněme cestující, že tento vlak končí jízdu ve stanici Kačerov. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Kačerov. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Upozorněme cestující, že tento vlak končí jízdu ve stanici Kačerov. Kačerov. Konečná stanice. Prosíme, vystupte. Terminal station. Please exit the train.
Zadejte váš nový PIN do depa. 8, 2, 1, 2, 56. Depo, směr Zličí. Jsi hacker. Já hackuju vždycky depo. Co blbý svět, no. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Masarykovo nádraží. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Masarykovo. Asi stop. Vážení diváci, my vám děkujeme za shlédnutí série Simulace metra. Pokud jste neviděli nějaký předchozí díl, tak se na ně tady můžete podívat. A teďka bychom rádi vysvětlili všechno, co by vás mohlo zajímat a proč tahle série vůbec vznikla. Tady jsou lidi, kteří se na tom podíleli. Třeba tady je mechanismus automatického otevírání dveří, díky kterému jsem vůbec se o to nemusel starat, kromě prvního dílu, bychom na to ještě nepřišli. Ačkoliv jsme se snažili, aby to tak nevypadalo, tak to bylo vlastně hrozně profesionální. Například je hrozně těžký se naučit nebo říct na spaměť prostě bez chyby ten seznam těch všech stanic. Takže jsme některý díly točili i na třikrát. A jak vás to vůbec napadlo? Prostě náhodně, na to jsme přišli náhodou, ale zjistili jsme, jaký nesmysly dokážete přijmout. Ale ten hlavní účel byl ještě jiný, totiž parodie na takzvanou Kindermafii. Když se někdo Kindermafii. Když nás někdo Kindermafii nazývá, tak proč ne? My to uděláme. Takže pro upřesnění, tato série opravdu končí, ale děkujeme za přízeň a jestli vás někdy napadne nějaká podobná blbost, tak ji třeba na tomhle kanále můžete najít. A teďka se těšíme na vaši odezvu v komentářích a loučíme se s váma. Čau.